Před 10 lety byla jednotka komanda poslána vojenským soudem do vězení za zločin, který nespáchala. Tito muži neprodleně unikli z žaláře do podsvětí v Los Angeles. Jsou stále hledáni státními orgány, ale přežívají jako děti štěstěny. Máte-li problém, který nikdo nedokáže řešit, a najdete-li je, pak si je najměte. A-Team. Televize Prima uvádí americký seriál A-Team. V českém znění Vladimír Brabec, Lukáš Lavica, Pavel Trávníček, Olga Želenská, Bohuslav Kalva, Ladislav Županič. Překlad Lubomír Hušek. Zvuk Jan Vršecký. Produkce Helena Tipková a Ladislav Dražan. Dialogy Alena Sekerová. Režie Ivan Procházka. Продолжение следует...